Jsme v showroomu Haier a přišli jsme se podívat na novou super chytrou troubu Bionic Cook. Nejvyšší model, který je vybavený kamerou a spoustou automatických funkcí a receptů. V Haieru si mysleli, že mě odbydou pouhým rozpékáním croissantů, ale já jsem si pro ně připravil takový malý test, takové překvapení. Budeme totiž připravovat mnohem víc jídla. Přinesl jsem roast beef, mražené hranolky a i těsto na pizzu. A všechna tato jídla si v troubě připravíme a ukážeme si, jak funguje a co všechno umí. A my tady máme Michaelu Šperl, produktovou specialistku firmy Haier. Dobrý den, Míšo. Dobrý den, Lubore. A máme tady samozřejmě tu avizovanou troubu, tu vlajkovou loď. Můžete nám v krátkosti říct jenom na úvod, jaké jsou ty hlavní highlighty? Určitě. Stojíme tady u naší vlajkové lodě, trouby ID Ultimate ze série 6, z naší nejvyšší série. A za zmínku určitě stojí ten skvělý design a samozřejmě i nové technologie, jako například vestavěná kamera, automatické recepty a mnoho dalších funkcí. Pojďme se tedy podívat teď na ty jednotlivé funkce a technologie podrobněji a vyzkoušíme si i, jak fungují. Jestli můžeme, já bych začal asi tou kamerou, protože ta kamera samozřejmě z marketingového hlediska je taková největší pecka u té trouby. Je to něco, co poutá pozornost na trhu, navíc teď dochází k tomu, že se začínají tyto trouby objevovat a spousta lidí si může říkat, že to je jenom taková marketingová vějička, pouťová atrakce. Má to praktické využití? Určitě. My tu kameru nazýváme Bionic Vision a Bionic Vision je tedy ta vestavěná kamera v horní části dvířek, která má dvě hlavní funkce. Tou první funkcí je, že má v sobě zabudovanou umělou inteligenci, která v podstatě pomáhá těm uživatelům, ať už je to začátečník, anebo kuchař vyloženě v domácnosti, k tomu, aby ty výsledky toho vaření byly vždy perfektní a mohl vařit například i jako šéf-kuchař. Funguje to tak, že vložíme pokrm do trouby a trouba následně rozpozná, co jsme tedy do ní vložili a sama navrhne, doporučí a i přednastaví nejvhodnější pečicí cyklus od programu po teplotu až čas, k tomu samozřejmě, aby ten výsledek byl co nejlepší. Takže nemůžu v podstatě nic zkazit. Nemůžete určitě nic zkazit. Je to vyloženě funkce, která má pomáhat, jak už jsem říkala, těm začátečníkům anebo příležitostným kuchařům k tomu, aby výsledky toho pečení byly vždy perfektní. A co ta druhá funkce té kamery? Ta druhá funkce se týká klasické webkamery. To znamená, že se při pečení můžeme přímo do trouby podívat skrz aplikaci H-On, respektive přes náš chytrý telefon, co se v té troubě právě děje. Jasně, takže mám volnější ruce na jakoukoliv další činnost a nemusím pořád k té troubě běhat a kontrolovat jídlo. My jsme doposud mluvili o té kameře, ale ta trouba disponuje technologií Bionic Cook. A to určitě není pouze ta kamera. Co všechno to představuje, ta funkce Bionic Cook? Máte pravdu, Lubore. Všechny naše trouby ID Series obsahují technologii Bionic Cook, což je v podstatě takový inteligentní systém, který dává schopnost troubě, řekněme, přemýšlet a následně reagovat na to, co se v té troubě právě připravuje. Je rozdělena do několika částí a každá část má tedy svou roli. Tou první, to už jsme zmínili, je Bionic Vision, což je ta vestavěná kamera. Dále je to Bionic Intelligence, která má spojitost s konektivitou a tedy následně s aplikací H-On. Dále je to Bionic Flexibility, která má na starosti vnitřní uspořádání toho spotřebiče jako takového. A v neposlední řadě Bionic Precision, kde můžeme vyzkoušet i teplotní sondu. A ta teplotní sonda, ta se připojuje do té trouby nějakým kabelem, to je takové běžné? Je to běžné, ale v našem případě máme teplotní sondu, která je bezkabelová. A tu bych rád využil právě pro to maso, co jsem sebou přinesl, tu hovězí pečení roast beef. Tak jestli bychom si mohli vyzkoušet, jak ta sonda funguje. Určitě, pojďme ji vyzkoušet. Takže sondu máme připojenou. To dáme na ten teleskop. Tak, zavřeme dvířka, potvrdíme sondu. Takže já to mám radši méně propečené, doufám, že vám to nevadí. Nebude mi to vadit v tomto případě. Máme tedy nastaveno 55 stupňů a můžeme začít péct. Tak já to spustím. Tak my jsme vložili maso do trouby a na displeji se nám zobrazily důležité informace,
Na levé straně vidíme tedy aktuální teplotu toho masa a na pravé straně tu požadovanou teplotu, kterou nám ta teplotní sonda jako taková měří. A samozřejmě na spodní straně ta teplota toho klasického standardního ohřevu. Ta trouba má samozřejmě mnohem víc funkcí. Já jsem si při pročítání specifikací všiml zejména dvou, které mě upoutaly. A to je příprava pizzy při 300 stupních a takzvaný air frying, tedy v podstatě náhrada za samostatnou horkovzdušnou fritézu. Přesně tak. Ten horkovzdušný plech je v dnešní době velmi populární. Mnoho uživatelů má klasickou volně stojící horkovzdušnou fritézu na lince, ale často zabírá spoustu prostoru a nebo není dostatečně velká na to, aby připravila večeři nebo oběd pro celou rodinu. Ale my máme speciální plech k této funkci, my ho nazýváme fritovací plech Airfry, který má tedy dvě výhody oproti těm standardním klasickým volně stojícím fritézám. A první výhoda je tedy ta, že je dostatečně velký na to, aby pojmul oběd anebo večeři právě pro celou rodinu. A druhá výhoda je taková, že samozřejmě nezabírá žádné dodatečné místo. To je určitě dobrá funkce, že se v těch troubách začíná objevovat. A co se týče té pizzy, tak já vím, že vy jste s tím nepočítali. Já jsem si to na vás trošku tady připravil jako takové překvapení. Takže já jsem s sebou přinesl i svůj pizza kámen a domácí těsto, abychom vyzkoušeli i tu funkci té pizzy, protože pro tu pizzu je klíčové samozřejmě to, aby se použil ten pizza kámen, který zajistí tu křupavou kůrku. Pizza kámen je určitě velmi důležitý, ale tato trouba má taky velký teplotní rozsah. To znamená, vlastně můžeme si nastavit od 30 stupňů Celsia, výborné například pro kynutí toho těsta, až po 300 stupňů Celsia, což ocení právě ti uživatelé, kteří si rádi připravují domácí pizzu. Co ještě byste u té trouby zmínila? Co je takové zásadní, co by určitě uživatelé neměli minout při výběru? My jsme zmínili tedy velký dotykový displej 6,8 palců a za zmínku určitě stojí speciální madlo. Tohleto madlo je celistvé, v šířce celého spotřebiče a ze spodní strany je vroubkování, které je velmi příjemné při otevírání nebo zavírání dvířek. Když se ještě zaměříme na vnitřek té trouby, tak já jsem samozřejmě si všiml, že tam jsou nějaké teleskopické výsuvy. Co ještě byste k tomu interiéru zmínila? Tato trouba má 78 litrů, takže opravdu velký objem. Má až 7 úrovní pečení, to znamená, že najednou můžeme péct při určitém programu až 4 plechy najednou, což se může momentálně velmi hodit při pečení vánočního cukroví. Dále jsou to dvě osvětlení, jedno na levé části a druhé v pravém horním rohu, jak už jste zmínil, teleskopické výsuvy a v neposlední tedy řadě velká výbava, co se týče příslušenství. My tady dnes nepřipravujeme žádné jídlo, které by nějak extra prskalo a ten vnitřní prostor zaneřádilo, když to tak řeknu. Ale samozřejmě každého uživatele nepochybně bude zajímat, jak udržovat tu troubu čistou. Určitě čištění je velmi důležitý, řekněme detail, ale je to opravdu velmi podstatné a důležité a můžeme se tím opravdu hodně potrápit. Tato trouba konkrétně má k dispozici dva druhy čištění. Tím prvním bych určitě zmínila hydroklín, což je čištění v podstatě pomocí páry. A to druhé čištění je pyrolytické, což určitě všichni známe, spálení zbytků a nečistot na popel, kdy uživateli v podstatě stačí pouze vlhkým hadříkem setřít dno trouby a trouba je čistá. Tak já doufám, Lubore, že jsme vaši výzvu splnili na jedničku. Musím říct, že ano, protože masová sonda zafungovala opravdu bezvadně. Steak, respektive ten roast beef byl na medium rare, hranolky na airfry křupavé a pizza na 300 stupňů perfektně propečená tak, jak by to mělo být. Linula se tady vůně celým showroomem. Vaši kolegové se chodili zvědavě dívat, co to tady připravujeme a teď se konečně o to s nimi budeme moct podělit. Děkuji, Lubore, že jste si udělal na nás čas. Já děkuji za možnost připravit toto menu a vyzkoušet ty nejmodernější funkce vaší vlajkové lodi v rámci trub a někdy příště na viděnou. Naschledanou.